Vítejte, jahodová sezóna je v plném proudu, takže si dnes spolu upečeme jahodovou touhu. Je to lehký a osvěžující moučník s jahodami a šlehačkou. Recept je z jarní kuchařky Helenčino pečení velikonoční mámení. Žloutky s cukrem ušleháme do pěny. Postupně přidáváme olej, vodu a mouku smíchanou s kypřicím práškem. Z bílku a soli ušleháme tuhý sníh. Vše zlehka promícháme a těsto rozetřeme na plech vyložený pečicím papírem. Ve středně vyhřáté troubě pečeme 15 až 20 minut. Po vychladnutí z piškotu sundáme pečicí papír. Vidličkou narušíme povrch piškotu. To proto, aby se při krájení neodlepovala jahodová vrstva od piškotu. Pudinkový prášek rozmícháme ve vodě. Čerstvé jahody rozmixujeme, přidáme krystalový a vanilkový cukr, přilejeme vodu a dáme vařit. Vmícháme puding s vodou a krátce povaříme. Ihned nalejeme na piškot, rozetřeme a necháme vychladnout. Smetanu vyšleháme se stužovačem. Pokud použijeme rostlinnou šlehačku, tak stužovač nedáváme. Stejnoměrně rozetřeme a v lednici necháme stuhnout. Po stuhnutí krájíme. Pokud chceme mít krásné a čisté řezy, tak nůž po každém řezu namočíme do teplé vody a otřeme do ubrousku. Zdobíme šlehačkou a jahodami. Posypat můžeme pistáciemi. Seznam ingrediencí a odkaz na kuchařku, ze které tento moučník je, najdete v popisu. Pokud se vám moje videa líbí, přihlaste se k odběru. Stačí kliknout na ikonku v pravém dolním rohu. Těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.